Jsem tu nebyla dlouho, koukám. Hej, Lucy, jestli jsi tady nebyla díl, jak byla jeden den, tak je všechno jinak. Jsem se změnil za ten den, už to není jako dřív, je to úplně jiný teďka. Sásky to celý posrali a jsem hrozně arrogantní teďka. Celkově, jak kdyby, chápeš, už nemám 67 LPček, už mám 90. Je všechno jinak, dřív to bývávalo lepší tady, bývávalo mnohem lepší. Ale v klidu, ještě jste nevyhráli, jo? Zase byla sázka, jestli první hru, počkej, já to přečtu. Bude Petr v první hře hrát midlane? Já mám midlane, ale zatím ji nehraju. Si pořád máte naději, že někdo dodžne. A doufám, že se tak nestane, páč, chci mid, jo? A nevím, proč mi vždycky ta Irelka vyjde vole na první hru. První hra, která je ode mě vždycky naprosto neskutečně špatná, otřesná, špatná. Takže dobrý večer. Halo, halo. Snad budu slyšet dobře, ano. U telefonu. Magistr, profesor Jirák, dobrý den. Proč se Štěpánka jmenuje Plzeň? Já myslel, že pivo nemusí, co? A jo. Tady furt běhá ten trouba, jo. Já jsem potichu, nezesiluj mě. Jo, já teď nevím, jestli třeba není slyšet echo, jako. Oši, kdyby to vás bylo, že já mám Štěpánku o dost víc nahlas, než jsem měl třeba včera z nějakého důvodu. Tak kdyby se to vracelo do mikrofonu, jak řekněte, jo? Já jsem přinastavoval zvuk trošku omylem, kvůli těm callům, který... Jo, myslíš, jak jsi měl nějaký call a já jsem ti tam omylem vlezla v pyžamu? Jo! Ty mohla aspoň nastavíš... zamávat! Já jsem nevěděla, že voláš, že tě já jsem ti říkal, že mám konferenční hovor. To je jako vidět, že budeš mluvit v pyžamu, že jo? Jak jsem mohla vidět, že budeš mluvit v mobilu a bude to namířený sakra na dveře? Tak já nevím, já jsem se tam zavřel a říkal jsem, že mám konferenční hovor, že jo? Já jsem ti chtěla říct, že nefungoval internet. Ale já jsem věděl, že nefungoval internet, proto jsem volal z telefonu a proto jsem měl telefon namířený na dveře. No blbě, no. Děkuju. Teda vlastně ne. Já jsem zapomněla, že nehrám díl. Mám Ignite a zabil jsem ho, tak to je asi warf. Ty vole, on si nekoupil doslova nic. On je žebrotina, on je žebrota. Byla jsem takovej šlechtic proti němu. Na to vyhraješ ještě tolik her, ty vole, to ani nepochopíš. No to přes dělám. Chci se zlepšovat? Máme nastavený krásný sloupuš, on než doběhne, jak mu to chvilku potrvá, tam je to potankuje kanónek, zpátky nějaký poušny. On si chudák nemůže koupit skoro nic, tam denájuje jedna vejva za druhou. To mám jít? Já myslím, že mě pinguje žerou. Já jsem ho chytla, totiž jsem měla nastakovaný moty. Jejda! Ten Conqueror s tím staklým kvéčkem, no jo. Tak snad nás nevyroumuje na bot, když ztrácí na medy. Ztrácí? On má 11 CS, Štěpánko, on nestrácí, on má open. Ten Lee Sin nefeedlej. Počkej, tak to já nebudu hrát do botu, já zkusím zabít toho Lee Sina. Jak může Lee Sin vyhrávat do popy? Posílal jsem ti jo, oni hrajou do vás. Bot má flashe up. Jako ho ještě nemá. Ok, to byl zajímavý Riven Gang. Bych trefil stuna, tak bych ho zabil, ale to si nemyslím, že... se mi vlastně moc teď jako vyplatí úplně. Ok, jak jsem to pro jistotu teď už flashnul. A vidíte vole, vidíte, že to nebylo warf. Že jsem hlupák, já myslím, že budu mít miniona, díky kterým budu moc vyskočit ven, ale prostě jsem žádnýho neměl tam. Seru na to vole. Já nevím, vole, já to nebyla třeba. Sorry, ale vole, tak to byl kill, že jo, já jsem to posral, ale. A tak to nevadí, aspoň víme, že nemá flash. A ten Lee Sin zemřel stejně. Vyhrává i zbytek mapy, takže je to asi cajk. Já nemám peňářky, nebo ty. Aha. Byl zajímavý teleport, ale děkuji moc. Můžeš se pokotit na ta Riven. Ok, good. Máme ho, hoši. Máme ho. Ninja táby, protože vole, Eka se fakt nebojíme a jinak APčko nemají moc. Větší AP damage bude mít ten Bart než ten Eko, podle mě. Proč mi to kurva doporučuje Sunfire? A píše mi to, že je to dobrý jako proti Jinovi. Co přesně je na Sunfire dobrý proti Jinovi, prosím? No posral, kdybych to trefil, tak je mrtvý ten Jin.
this is her first gift sub in the channel. Oh fuck, ono to nedává snare? Teď jsi trefila v obě, ne? Když to mám nabitý. A ty jsi to neměl? Já to nepoznám. Já jsem, úplně nevím, jestli jsem to měl nabitý. Na topu. Nevím, ne, na topu. Co dělá ten Veigar, proč mě prozrazuje? To je nějaký Johnny English, vole, tady tenhle ten. Co je to za agenta? To je double agent. Když ho odtáhneš ode mě, tak já ho pak nemůžu zabít. Takový malý tajemství. Máte v zádech Lísina, protože Popy... Popy dělá popiči věci. Co to do píči bylo za video, kámo? Co je tohle za zoomerský humor, vole? Co ta kurva? Ok, tak tohle... $5 a month! Tak jo, on mi musí zabít toho miniona, abych náhodou nemohl odskočit pryč. Dobrý, v pohodě, nevadí, nevadí, šéfe. Smrdí ti varlata, ale mě to nevadí menší než tři, mám tě rád. Slovy, děkuji. Děkuji převelice. Pacha, tady někdo vardil barona? Budu si na to dávat pozor, Štěpánko, děkuji. Ty to je Lísin na topu. Ano. Oh, on má lítající píčovinu. Má ten píči fuk na větry. Dáme honor v Popy, pač. Ten prohrála linku, ale nebrečela, to se dneska jen tak nevidí, hoši. To je výjimečné.